Mandy ve druhém zápase se Třinci podlehli 0-3, tak jak ten zápas hodnotíš? Myslím si, že neměli jsme úplně špatný start. Pak jsme tam dostali jako blbej gol. Nevím, teď je to těžký. Myslím si, že... Nebo takhle, nikdo asi nemohl počítat s tím, že přejdeme 4-0. To by, jsme byli blázni, kdybychom si to mysleli. Ten Třinec je prostě skvělý playoff tým. Jsou tam hráči, kteří to mají zažitý. A my jsme věděli, že to bude těžká, dlouhá série. Hlavně nesmíme vyšet hlavu, nic takzvaně jako nic z toho nedělat. Prostě dneska vyhráli oni, je to 1-1 a nás teď čeká další těžký zápas u nich a na ten si musíme připravit. Hlavně poté, co se dostal Třinec do vedení, ukázalo se, jak má Třinec dobře zpracovanou tu obranu, že se nedařilo dobře dostávat do toho pásma? Jo, tak asi jo, my jsme se tam zkoušeli nějak probourávat, je to prostě těžký proti ním pak takhle hrát. Všichni to vědí, oni to mají dobře propracovaný. Ale na druhou stranu prostě my se na tohle nesmíme koukat, musíme tak nějak spíš se zaměřit na sebe. Dneska tam bylo spoustu věcí, které jsme měli udělat líp. Když to srovnám třeba s tím včerejším zápasem, nechodili jsme tam moc do brány a prostě dneska to měl kácat trošku jednodušší, no, si myslíme, ale říkám, nesmíme vyšet hlavy a ta série bude pokračovat dál a bude to dlouhý a bude to těžký. Byl také problém v té ofenzivě to, že jste vlastně měli malou úspěšnost na vhazování v útočném pásmu, jenom 35%? Jo, tak asi to taky bude mít určitě něco s tím, já na ty statistiky moc nejsem, je to prostě, je to hokej, je to hra chyb, ale řekl bych spíš, že prostě my se teďko nesmíme jakoby nějak tady z toho, já nevím, dávat, no, věšet hlavy dolů, prostě musíme naopak se semknout jako tým a teď dobře zregenerujeme a potrénujeme a pojedeme do Třince prostě hrát další zápas, který musíme vyhrát, chceme vyhrát. V závěru se snížili ten gol a poté nebyl uznaný, tak jak si tu celou situaci viděl ty osobně, když jsi byl na ledě? Popravdě já jsem to úplně nějak neviděl, já jsem tam jsme vyhráli buly, já jsem to dal na količe nahoru, ten mi to vrátil, já jsem to pak dal dolů Tomášovi Vondráčkovi a ten to nahrával nějak nahoru s Ondrou Válovi, já jsem byl zrovna zády. Když Ondra střílel, já jsem byl do brány na nějakou potenciální dorážku, ale pak jsem jenom viděl, že ten puk byl v bráně, ani se nevěděl, že byla vysoká, ale kluci na střílece vlastně hned avizovali, že je možný, že to byla vysoká hůl. Jaká bude teďka ta vaše příprava na dva venkovní zápasy? Tak zítra odpočinem trošku, bude nějaký lehčí trénink, nějaký dobrovolný a prostě pak potrénujeme, pojedeme do Třince a ta příprava se nebude moc slyšet od toho, jak se připravujeme na ty domácí zápasy tady s nimi, si myslím. Samozřejmě si ukážeme video, řekneme si nějaký ty chyby a prostě připravíme se nejlíp, jak umíme na to, aby jsme v Třinci zabojovali o další výhru.